Zdravíčko. Kopu tunel kvůli vidrovi. Tunel, na jehož konci stvořím vidra a utkám se s ním. Takový je plán a zvu vás tedy se mnou na toto dobrodružství. Oh shit. Trhlina. Nedobře. To se potáhne a zavazí. Tak asi budu muset přes ní a začít tunel počítat až jakoby za ní, za trhlinou. Protože přes trhlinu by ho nerad táhl vidra. Takže pokračuji v tunelu. A další jeskyně, takže opět počítám znova s tunelem. Jsem tady propojil spoustu mých jeskyň, už osvětlených z dřívějška. Je to tu velmi spletité. Najít souvislou rovnou chodbu, ničím nepřerušovanou, nebo vyrobit takovou chodbu, jak se zdá, není tak jednoduché. Všude se do toho cpou nějaké jeskyně. No, zase. Tady to má konec. Tam jsem byl. Tam vidět důl, tam taky, kde jsem to skončil, tady, je to dlouhé, to by mělo stačit, tak já si ho postavím zde, vidra, udělám si tu trochu prostor, on stejně vybuchne a prostor si udělá sám. Mám nějaké lektvary, enderperly, kdybych chtěl utíkat, nekonečný luk a meč s nějakou ostrostí vysokou, mlíko pro případ otravy, nějaké jídlo, tohle je jednorázové uzdravení a tohle je regenerace častější. Tak jo, tak to jdem zkusit. To. Ještě si to uděláme, jak to uděláme, ještě bych si to udělal schůdek, ze kterého to sestrojím a pak zdrhnu, tady bude velký rachot a jo, tam si pak dám mlíko, takže pozor, jdeme na věc. Šup a je tu. Dám si mlíko, připravím si několik mlík, tak teď vybuchne, najede mu proužek. A teď jsem zvědavý, jestli se bude chovat jinak než v pekárně. Zatím je nějaký zase v klidu, že by to fakt... Už jsem ho naštval. On bojuje někam úplně mimo. Kde seš? Zajímavě. Kam šel?
šel asi sem. Půjdeš sem? Wow, teď mě trefila, vypiju mlíko. Dobrý, nachystám si další. To vypadá, aha, on se dobíjí zase průběžně, takže je třeba ho furt kaj trefovat. Ten je tam zalezlej teda, škaredě. Mrcha. Jo, zásah. Přes ty plameny nevidím pořádně. Tak to nebude tak easy. Kde je teď? Ježíš, tam jich je. Příšeráci. On po nich střílí, nebo jak to funguje? Půjdou po mně? On se mezi tím dobíjí blbě, uzdravuje. No, vy jste mi tu chyběli, pánové. Už se zase uzdravuje úspěšně, je to tak. Ještě jdou další. Kde seš? No, kostlivec. Complication. Už zase bude na full za chvilku. Se zdravím. Já mám ještě velký odhoz, jak vidím. No. No. Ještě Kostě. Což na Kostě odhoz není zrovna to pravé. Už jde další zombík. Kde je ten potvor? Tu ježiš, tu je živo. Kde je? On šel nahoru? Vypadá to tak. Podle zvuku je tam někde nahoře. Ježiši, to jsou komplikace. Já bych se rád dostal nahoru. Kdybych tam vyskákal s nějakým kamením. Au, trefil mě. A teď jsem v pavučině, to není milé. To není dobré. Já bych rád dolů. Dá se to rozbít? Nedá. Napiju se mlíka pozdě. Uzdravím se jednorázově. Jednorázový je tenhle. Dobrý. Pavučinu dám pryč, no ale vím, že tam je nahoře. A teď jak se k němu dostat, rozumně. Tady je. Takže zase na plném zdraví. No a uhnul někam. Tady ta voda zavazí. Tak zkusíme nějaké schodíky, akorát, že slyším, že tu kolem jsou taky různí hajzlíci. Hej! To je těsné. Jo! No, co ty na to? Už to tu rozbíjí nade mnou snad. Málem to vypadalo, že mě trefil hlavou, ale netrefil. Teď mě trefil škaredě.
mlíko, pojíst, poslední mlíko, co ještě můžu upotřebit, kostky nějaké v obraně, tak, a co, už má zase mě trefil, no, super, tak ještě mlíko, poslední, ha. Aha, zase mě trefil. Už je pryč. On se probíjí nahoru někam. On pořád uhýbá. Není tak blbej. Čekám, kdy rozbije ten strop nade mnou. Teď tu nějak lítá docela. Wow, to bylo efektní, to jsem zrušil světlo. To je nějaký rychlej. Že se uzdravuje. Au. Bych se potřeboval dostat někam výš na jeho úroveň. Oj. Zas má plné zdraví. Myslím, že si vypiju zrychlenou regeneraci. Protože to nevypadá dobře. Za chvilku ho tu mám, až to rozbije. Zase je rychleji strašně.
utíkat, trefím do té mojí, ježiš, ty jsi mi tu chyběl. Já bych rád trefil do té mojí potom. Tady je čuzna, tady je moje chodba. Dám si tu torčky. Tam zas kostlivě to travuje. Zase mě uštknul. Zdechni, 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 nebo zdechnu já a to není dobrý. Tak. Tak jo, mám tu hvězdičku, mám hvězdičku. Tak. No. Myslím, že jim teda dosti zvedli inteligenci. Oproti těm videím, které jsem viděl, jak se chovali v úzké chodbě dříve. Teď se nenechal tak jednoduše. Pozbírám tu aspoň ty věci. No, to jsme to tu pěkně rozryli. Uhlí spousty, nebudu to nic asi sbírat. Nebudu nic riskovat, dopravím si hvězdičku urychleně domů. Což jsem právě trošku zabloudil, tady někde mám tu, jo. Tak, netopír se mi tu zavěsil, padej. Tady mám pak zlato, tady mám neprozkoumanou jeskyni, no prostě spousty možností. Tak jo, takže to by bylo s vidrem. Blik a mám maják. Takový úplně nahoru. Pan Vidr mi věnoval svou hvězdičku. Neochotně. Tady tedy středem prochází maják a nějaké ty změny. Všechny schody už jsem vyměnil za šedivé. Tady ty jsem dokonce už udělal se zábradlím ve stylu těch prvních. Tady jsem vám v minulém díle ukazoval prostor, kde chci ty další farmy, takže tady už mám vykopáno aspoň trochu, ještě to musím zvednout strop, ale tady tedy bude farma na obilí v rozsahu těch kostek, to jsou strany té farmy, takže tady bude velká takováhle nebo obdélníková velká farma na, nejenom na obilí, ale obilí, brambory, mrkev. Všechno se dá vlastně stejně splachovat. Princip je ten týž, takže tam jde nasadit cokoliv z těch tří. A zde tedy maják prochází. Maják je úplně dole, těsně u bedroku. Aby celý ten účinek, o majáku si ještě povíme, protože jsem si uvědomil, že tahle série má být vysvětlovací. Tady právě už jsem zase narazil na původní obilnou farmu, takže ta přijde zrušit a bude tam ta velká, jak jsem říkal. Tady už ty schody vlastně do toho zasahují. A v zásadě všude, kde tu teď kopu, tak narážím na předchozí, a to je klasický problém Minecraftu, narážím na předchozí místnosti nebo farmy. A my si skočíme dolů a podíváme se na maják. Tak, maják jsem si dal tady. A tady už je vidět. Tak,
čemu je dobrý maják? Maják se vyrábí z hvězdičky, která vypadne po zabití vidra. Hvězdička se dá doprostřed, pod ní se dají tři obsidiány a zbytek se vyplní sklem. To je ten recept. Výsledkem je tady ta kostka, maják. A staví se s ní takovéto zařízení, čili podobně jako portál. Na portál není recept, ale je to určité uspořádání kostek v prostoru, tak maják musí být umístěn na blocích. Můžou to být bloky železa, bloky zlata, bloky diamantu a bloky emeraldu. Cokoliv z toho v libovolné kombinaci, můžou se kombinovat dohromady. A minimální velikost je tady to 3x3. Když se udělá podstavec, toto jsou železné bloky, na jeden blok, že jo, když dáte 9 železných ingotů, vyplníte celý ten kraftící obrazec, celou tu matrici, tak vznikne blok železa. Takže každá tahle kostka je 9 želez vlastně. To znamená, tohle je 9 kostek, či 9x9, 81 železa je minimum, které potřebujete na to, abyste si udělali, řekněme, minimální maják. To když udělám, dám těch 9 kostek, doprostřed dám, postavím ten maják a musí být splněna podmínka, že maják musí vidět na oblohu a může to být skrz sklo nebo vodu, skrz průhledné kostky. Tak pokud je ta podmínka splněna, tak z majáku vyšlehne tady ten sloup světla. A maják do určité vzdálenosti kolem sebe poskytuje služby. Když kliknu pravým na maják, tak tady je možnost zapnout si služby. Podle toho, jak velký máte maják, má jednu vrstvu, dvě vrstvy, tři vrstvy, čtyři vrstvy, to ještě k tomu se vrátím, nebo ne, pojďme hned. Čili jednovrstvový by bylo těch 9 kostek. Já mám dvou vrství. To znamená, další vrstva kostek je o jedno větší, což znamená 5x5. Což je 25 kostek krát 9 na železa, když to převedete, tak to je dalších 9x25, že jo? 180 a ještě 45, 235 asi kostek železa, ingotů. Další, třetí vrstva by musela být zase o jedno venší, to znamená 7x7 a další vrstva, čtvrtá, poslední by byla 9x9. A dohromady, když máte ty čtyři vrstvy, čtyři patra, tak je to asi 1700 želez, myslím, nebo 1500 želez. Což je už fakt jako maso, nebo kombinace želez, zlata, diamantů a emeraldů, ale logicky nejběžnější je z tohohle železo, takže z železa se to dělá. No a čím víc vrstev má, tak tady když se podíváme do ovládacího panelu, tak tu je hlavní schopnost a vedlejší schopnost. Vedlejší schopnost připadá do úvahy, až když máte všechny čtyři patra. Takže ta nás teď nezajímá. Když mám jedno patro, maják plus jedno patro, tak si můžu vybrat z těchto dvou schopností. Když mám další patro, tyhle dvě schopnosti a třetí patro přidá tuto schopnost. A čtvrté patro pak přidá tu vedlejší schopnost. Tak. Já mám zvolenou schopnost spěch. Teď mám dvě patra, takže si můžu vybrat spěch, což znamená, že to urychluje kopání. Když jsem v blízkosti majáku, tak kopu rychleji. Rychlost, čili rychleji se pohybuju. Odolnost, to znamená, myslím, jakoby brnění, že vydrží víc. Nebo vyšší skoky, dá se přeskočit, jo, místo jedna kostka, tak se dá skočit až, já nevím, jestli dvě kostky, nebo něco takového, nevím přesně. A dále, kdybych měl třetí patro, tak můžu ještě sílu, což mi zlepšuje jakoby boj, že když někoho praštím, tak ho praštím silněji, myslím si. A když mám pak všech šest kostek, tak tady k tomu, že si tu zvolím jednu z nich, můžu zvolit ještě druhou, která je jakoby level 2. Když teď mám zvolený spěch, tak já můžu, kdybych měl všechny patra, tak můžu zvolit ještě spěch 2. Což znamená ještě větší spěch, ještě rychlejší kopání. Když bych zmáčkl rychlost, tak by se mi tu nabídla rychlost 2 a tak dále. To teďka ale nemůžu, protože nemám tolik pater. A nebo nemusím volit tu verzi 2 a mám navíc ještě regeneraci, že se rychleji člověk uzdravuje, když si to zvolí. Ale hlavně většina lidí, co vím, tak to chce právě kvůli tomu spěchu, haste, právě kvůli tomu spěchu, aby mohli rychleji kopat. Poté, co si zvolím tu
schopnost, tak tady musím strčit jednu z těchto těch věcí, to znamená většinou železo, ingot. A po zatrhnutí fajfky ten maják začne majákovat, začne ve svém okolí poskytovat. Teď když si dám klasický, tak to mám, jo, vidíte, že mám spěch. A lítají kolem mě občas zavináče. Když má baják jedno patro, tak ten dosahuje 20 kostek, čtverec, 20x20 kolem a 20 kostek dolů taky a neomezeně až po strop kostek nahoru. Maják, ten účinek má nahoru až po strop, až po oblohu a dolů podle toho, kolik má pater. Když má jedno patro tedy, tak je to 20 kostek na každou stranu, a dolů, doleva, doprava, jo. Východ, západ, sever, jih, nahoru je to, jak jsem říkal, neomezeně. A každé další patro přidává 10 kostek. Takže já mám dvě patra, takže mám dosah 30 kostek. 30 kostek na sever, na jih, na východ, na západ a dolů. Takže ze 4 patry je to 50 kostek. Jestli se ne 20 začíná, ano, 50. Takže takhle funguje maják. Ještě se dá potom barvit ten paprsek. Se dá barvit tím, že tam dáte barevné sklo, až 4 skla různé se dají dát za sebou a výsledná barva je pak, jo, součtem těch 4 barev, takže se dá něco skoro 50 různých barev z toho dostat díky různým kombinacím barevných skel, kterými prochází ten paprsek. Takže to bych měl maják, díky kterému teda mám teď rychlejší kopání. A to by bylo pro dnešek vše. Tak se mějte.